roce 1943 byl Hitler oslaben spojeneckými silami. Začal vyvíjet zbraň na odvetu. V-Draj. Podzemní nacistický vojenský komplex jen pomalu odhaluje svá tajemství. Místo, které mohlo změnit svět. Lidé říkají, že tam nejsou žádní mrtví. Ale je jich tam hodně, kdybyste věděli, kolik jich je. Uvnitř Hitlerova podzemí v pondělí ve 20.00 na CS History.